Takže dobrý den. Dobrý den. Tak vítáme. Dobrý večer, viď? Dobrý večer. Dobrý večer. Speciální večerní díl. Nejedeme z kafe. Ale z vody. Ale z vody. Byli jsme v Náchodě pro vodu. A spěcháme domů. Spěcháme domů, protože se chcem dívat na televizi na ochránce. Ochránce. Seriál z učitelského prostředí, tak jsme na to zvědaví. No. A asi bychom taky měli možná říct našim věrným divákům a fanouškům. No spíše přivítat po té pauze, že jo? Ano, proč jsme měli tak dlouhou pauzu, že? No, tak ono by se nabízelo, že to je tím, že Byly prázdniny a že jsme si jako odpočali a tak. Ale ono to spíš bylo tak, že já jsem snědl nějakou bakterii. No, tak nejdřív přišla Nelinka, pak si snědl bakterii. Jo, takže nejdřív jsem se stal dětkem, pak jsem snědl bakterii, no a vlastně jsme byli, nebo já jsem byl teda celý srpen úplně nepoužitelný, no, takže Se zotavil s příchodem nového školního roku. Ano, není to proto, že bychom prostě na vás nějak zanevřeli, ale zkrátka opravdu vysílat jakoby nešlo. Nebo že by nás to přestalo nějak bavit. Nebo že by bylo málo že bychom témat. My jsme ale nejezdili na kafe. To no, bylo ono. No ano, my jsme nejezdili na kafe, no, protože prostě Protože jsi měl měsíční pauzu od kafe. No já jsem mohl jenom nebublinkovanou minerálku. No, a nebo čaje. No. Takže takhle střídmou na oslavu narozenin jsem ještě vlastně nikdy asi nezažil, no. Ty to vynahradíš, no. No. No dobře, ale tak začal nový školní rok, ty se zdal dokupy, tak ano. A téma, který jsme měli původně v plánu, když to ta nemoc moje přerušila, tak je úplně zakletý, abych ho nechal na příště. Já jsem to neudržela. Ale dneska ráno jsem četl takový jako článek, nebo vůbec jako z více stran se teďka řeší, jako mobily ve výuce. No začíná to, že jo, změna po té koroně, kdy se používaly jakýkoliv technologie, i mobily, že jo, děti se učily na mobilu, jako myslím online a teď co s tím, jak, jestli to zase zakázat, pokračovat, co s tím s novým školním rokem? No. S novým školním rokem, s novýma školníma, nebo s aktualizací školních řádů, že jo. No. Taky s tím se to hodně řeší z hlediska třeba bezpečnosti. A řeší se to prostě i z takových nějakých dalších jakoby No já bych úhlu. Řekla i z hlediska digitální gramotnosti. O ní mi ani nemluv o digitální gramotnosti. Dobře, mlčím. Ale co pak o digitální, ale o počítačový gramotnosti. Takže ještě jako když jsem se jako zotavil, tak jsem měl to štěstí, že jsem mohl udělat několik kurzů pro učitele v přípravném týdnu. A kdo někdy učil učitele? V přípravném týdnu. A ještě navíc v přípravném týdnu, tak ví, že to jako není úplně. No já myslím, že to nebylo jen v přípravném týdnu, že to bylo 31. srpna. Což je ještě, jako bych řekla, lahůdka. No tak to taky je dobrý, no. To taky je víš co, ale já myslím, že se to vyrovná tomu, jak jsem kdysi učila tu technickou a technický práce těsně před Vánocem, asi den před Štědrým dnem, to taky bylo dobrý, no. A taky jsme jednou učili Moodle takhle na konci roku před Vánocem. A to bylo hezký, na to hrozně ráda vzpomínám. Jo, já si z toho nic nepamatuju, já jsem u toho usnul. Já jsem byl tak unavený, že jako to bylo opravdu výživný, no. Chudák Martin. No a taky jsme chtěli pozdravit vlastně, já jsem úplně blbej, protože jak jsem dlouho strašně jsme nevysílali, tak to teď ani jsem si nespomněl. Chtěli jsme pozdravit prostě všichni, kteří nám napsali a prostě ozval se mi strašně moc jako takových lidí úplně z... No vlastně jo, zvou nás na kafe do Brna. Ano, to jsme říkali už minule a zdravíme třeba taky do Orlických hor a tak a prostě je to zajímavé, z jakých různých míst, jakými cestami a z jakých míst se to k nám dostává. A tak jsme jako strašně za to rádi, no. Takže snad budeme vysílat. Každý týden, doufejme. Každý týden, no. Nebo jednou za 14 dnů. A že už. Pokud nám to nezakážou. Tak a teď už jsme u těch zákazů, že jo? No, tak no. Ty ses tak jako přehopsnul k těm zákazům, no. Takže myslíš jako zákaz jako ve školním řádu, že žáci nesmí používat mobily ve výuce, no.
A nebo jak to myslíš? Hele, já upřímně řečeno tohle já nějak nehodnotím, nesoudím, ani se nestavím třeba na stranu České školní inspekce nebo protistraně. Mám na to nějaký jakoby svůj názor. Ale Česká školní inspekce to nezakázala. Tam se změnila. Ne, ona naopak řekla, že třeba Česká školní inspekce bylo původně stanovisko, že vlastně to že nesmí škola to zakazovat, jo, teď už zase jako už je to na škole. Jakoby jinak. A já na to mám názor takový, že je to hodně individuální, že to záleží na konkrétní škole, jo? Že neumím vysypat z rukávu nějaké řešení jako univerzální. No, ono to záleží na těch technických podmínkách, ne? Jako... Záleží to na učitelích, na jejich mentálním jako taky nastavení. Určitě, ale i to, jestli jde to nějakým způsobem technicky něco zabezpečit, přístupnost. To jako upřímně taky ne, protože máš pravdu, vím, kam míříš, ale ty školy, které to třeba povolujou, tak řeknou, hele, my jim nedáváme vůbec Wi-Fi a ať si každý dělá na svých datech, co chce, a že třeba střední školy říkají, naši žáci mají datové tarify, jo, takže úplně to taky není jako úplně takhle jednoznačný. Moje zkušenost třeba je bohatá třeba se soukromýma školama, jak se to řeší na soukromých školách a technicky je to fakt zajímavý taky téma, ale mě to vlastně nezajímá z této ty stránky, protože... Ty myslíš obecně, jako když teda žáček přijde do školy a nebo nemusí přijít do školy, já když vzpomeneš si, jak jsme byli teda na jednom z prvních kafí po tvé nemoci, jak tam přišli ty mladí dva a sedli si proti sobě a každý mobiloval. No to je klasika, sedli si spolu proti sobě, že jo, teďka každý vytáhne mobil a tak a... A my se zase nad tím nesmíme zapomenout pohoršovat, že jo, aby jsme byli trošku takový jako, jo, a strašně se divíme, proč to ty mladí dělají, že jo. No. No, takže pojďme trošičku na to třeba jako, co si o tom fakt myslíme, ne? A jaký máme zkušenosti. No, tak ty... já si myslím, že to pramení už z těch dětí, že ty děti dělají to, co dělají ty rodiče. A už malí děti vlastně napodobujou ty rodiče, co nejvíc. Jo. To je určitě i z takových těch výzkumů, co jsem třeba o tom čet, nebo průzkumů spíš, tak to jednoznačně jako vyplývá, jo? Že teda to dítě vidí doma nějakou činnost, režim. Mně se třeba strašně líbilo, dáme to určitě do odkazu, jakým způsobem se k tomuhle postavili na lince bezpečí. Myslím, že rozhovor krásný s panem, myslím, Kožíškem teďka. A on tam právě říká, víte, my bychom si všichni jako dospěláci měli šáhnout trošku jako do svědomí. A začít třeba tím, že budeme společně večeřet v té rodině. A že ta večeře prostě bude probíhat jako opravdu v jedné místnosti, v jeden čas a bude se mluvit s těma dětma. Jo? A bude se mluvit a budeme... A nebudou tam mobily u toho. A nebudou tam u toho mobily, jo. A ať si každý jakoby ruku na srdce, když třeba někdo, já nevím, mám služební telefon, jestli ho nekontrolují ty večeře nebo takovýhle věci, tak to se... A takovýhle typů je tam hodně a to se mi líbilo, jo. Naproti tomu jsem zase slyšel takový ty názory, jako zakázat, jo, zakázat, eliminovat to. No já si osobně myslím, že jako něco zakazovat, že opravdu ten příklad toho rodiče je strašně důležitý. Jo. A vidím to třeba doma, že jo, když na MČ, že když opravdu jako ona vidí ten mobil, to je opravdu magnet pro ní, ale prostě ví, že to je mobil mamky, a tak jako jí ho podá a není to tak, že prostě na tom visí a ani ta máma před ní prostě, když se s ní baví nebo když jakoby s ní něco dělá, nemá u toho ten mobil. To si myslím, že je docela důležitý. No, já si myslím, že ty mobily nás všechny strašně jakoby předběhly, jo. Když třeba naši rodiče, nebo i ty si to možná pamatuješ třeba ze střední, nám už to tak jako jenom lízlo, byly třeba logaritmický pravítka. No jasně, jo? My jsme z toho psali písemky. A ty byly prostě několik jako let a pak postupně přišly ty kalkulačky, ale bylo to taková jako, bych řekl, no, pomalej nástup. Plíživá evoluce, protože to zase bylo daný jako naší jako socialistickou republikou, že jo, jo? Že prostě nebyly ty kalkulačky tak jako nepřišlo to jako skokově. To nepřišlo, no. No, a tak jsme prostě jakoby my málo zvyklí na to, že opravdu jsme svědky něčeho, co skokově jakoby přichází, jo.
Vem si teďka jako třeba jak to třeba s elektromobilama, nebo my nemáme tolik jako zážitků takových nějakých technologií, který, nebo internet, to je možná lepší příklad než ty elektromobily. Prostě internet relativně přišel taky hodně rychle. No, jo? Vlastně. A, jo, tak tam nebyl žádný pozvolný nástup, nebyly tam nebyl ten vývoj takový jako u těch kalkulaček od toho logaritmického pravítka po ty, jo, že ty, ale že to bylo opravdu jako jako by se řeklo zlom. Jasně, jo. A teď my jako nevíme, co s tím. Protože na to nejsou nějaký metodiky, nejsou na to nějaký příklady, jako naši rodiče mobily neměli, že jo. A je to tak, že spíš ty děti učí ty rodiče na tom mobilu, že jo? Nebylo to v rámci, já nevím, prvouky, jo. Ani v rámci občanky. Ani v rámci občanky. Protože si myslím, že by měla by, jako jsme se učili, jak, kam se dává vidlička, kam se dává nůž, co se vlastně sluší při jídle, nebo vůbec jako nějaká etiketa, tak si myslím, že i by mohla být nějaká etiketa v používání toho mobilu. No tak to stoprocentně. Mělo by to mít dvě stránky, měla by to být jakoby etiketa. To znamená, co je slušný a co je neslušný. Jo? No, ale to třeba i my jsme měli jako děti, co se třeba učili telefonovat ve škole, že jo? No. Jakože zavoláš, představíš se, řekneš, co potřeš. Tak to samozřejmě nás jsme měli nějaký základ jako z domu, i když teda za nás jako pevná linka to nebylo. Nic, no tak za tebe už asi jo, ale za mě jako... Tak, no, neměli jsme hned pevnou linku. Takže čekací linka na pevnou linku za komunistů byla 15 až 20 let. My jsme ji ovšem měli velice rychle. Já vím proč. No. A to z toho důvodu, že nás odposlouchávali, takže bylo velice žádoucí nám tu linku zařídit. Ale to je jedno. Prostě bylo to něco, co se učilo ve škole v rámci třeba ty prvouky. Zrovna tak se učilo, co je třeba slušný, kdo dává kdy jakou kytku, kdo kde sedí. A to bylo tak jako jasný. A teď prostě najednou... Bylo to samozřejmě, že se to jako učilo a že teda se to o tom se bavilo i v rodině, že jo? Hmm. No a pak, když jsem třeba šel do první třídy, tak abych to trošku přirovnal k těm technologiím, tak už jsme taky nepsali husím brkem. Ne. Kalam. Ne. Ale už jsme taky měli třeba pak... Redisperem jste psali, jo? Redisperem jsme jakoby... Ne, kreslili, na výtvarce a tak, ale už se třeba pak psalo Čínou, že jo? A kdo měl Čínu, ten byl King. No jasně. A po revoluci přišly tornáda a rollery. A teď je pilot. A ty děti taky nikdo se nad tím jako nepohoršuje, že jo? A taky jsme to tak vzali, že fajn, je to nějaká evoluce. Ale ty mobily ne, že jo? Ty přišly teď hned skokově a my nemáme ty pozitivní příklady. A ani vlastně nejsou součástí moc úplně popkultury, to, co zažili ty rodiče. My jsme se třeba dívali na Beverly Hills a tam... Mobily nebyly. Do nás brandnem neměli mobily, že jo. No, jo. Takže tohle to nám všem jako strašně chybí. A to mě může vzít teda čert, když někdo řekne, že to vyřeší tak, že to zakáže. No to jako... Podle mě to nejde na... Jako, to je jako kdyby to ignoroval, že to existuje, ale tím se to nevyloučí. Tohle já jsem zažil na začátku třeba takový ten rok 2010 a tak, tak to jsem zažil u základní školy se sociálníma sítěma. Jako, no, jako zakážeme třeba, Facebook. Zakážeme tohle, no. Nebo zakážeme tamto, nebo zakážeme tyhle stránky. Jo. No, nikdy to moc nefungovalo, ale proč to vlastně jako říkám? No, točí se to okolo toho, okolo těch zákazů, že jo? Že lepší, než to zakazovat je prostě s tím pracovat. S tím začít umět pracovat. A zrovna tak, jako jsme se učili, že nemáme volizovat nůž, jo. To jsme nebo volizovat zábradlí, že? No, nebo zábradlí. A tak bychom se měli učit, že třeba na tom mobilu je tichý režim a že když jdeme do divadla, tak bychom ho měli vypnout. Vypnout mobil, že jo? Jako, No a tady bych trošičku zašel do těch rodin, teda. No. Protože mám... Já možná i někdy do těch učitelů, no, nebo... Do učitelů jsem chtěl začít šít za chvilečku. Jo, ale ty myslíš jako učitelé, co známe třeba z univerzity, taky jsem učil, jo, že... No, že prostě si vezmou, ano, myslím ano, s tím jo, to jsem do taky mých zažil. Kolegu, že prostě jdou s mobilem do výuky a vůbec jim nepřipadá divný,
že najednou jim někdo zavolá, oni během své výuky vezmou ten mobil, vyřídějí si něco a určitě to není služební, je to soukromý a pak prostě... No jo, a tak dobře. To, to jako si myslím, že by nemělo. Dobře, ale zas, abych to trošku vzal ze svého IT pohledu, jo, no, tak oni jsou v tom často nevinně. Protože já jsem taky zažil mockrát, že takový ty třeba ITáci, jo, učitele IT a... No. Tak mají mobil a třeba jim zástupce volá do hodiny, když nefunguje tisán. Dobře, ale tak jako... A oni jako jo, jsou v tom nevině. No já jsem myslela teda... A je to špatně, jo, o tom žádná, jo, ale... No. Jenom aby jsme to neházeli jenom na ty učitele, že jsou tak hloupí a prostě bezohlední, takže někdy to může být i, že ten nadřízený tě k tomu nutí, jako jo. Co jsem já moc krát zažil teda, jako. Jo, no, tak jako... To tak může být, ale myslím si, že to tak vždycky není. A ne, není, to já jsem taky zažil svý kolegy, i svý mladší kolegy, který prostě normálně ten mobil měli při výuce. Jasně, chápu, že nenosejí třeba hodinky, mají mobil kvůli tomu, aby si sledovali čas, ale můžou si ten mobil jako vypnout to zvonění, vyzvání. Jo, jo, jo. No ale spíš jsem teda měl na mysli takovou tu etiku, jako ve smyslu, že zvlášť se to ukázalo, jak prostě byly školy zavřený a učitelé zase to mysleli dobře a jsou to do práci po většinu. Jo, jako ty myslíš, jako od kdy do kdy se je slušný volat telefony a podobně, jo, rodičům, že jo, nebo a, i... A myslíš, že prostě pak ten učitel byl chudák v tom, že vlastně... Furt mu zvonil buď telefon, a nebo mu tam pípal ten WhatsApp, nebo nějaký messenger, a ty rodiče... A to není nějak vycucaný z prstů, protože... A zase je potřeba říct, že ty rodiče byli ve stresu, byli zoufalí. Taky v tom nevidím nějaký zlej úmysl. A oni pak už se neuvědomí, že prostě v neděli večer něco řešejí. No co v neděli večer? No. Horší je v neděli ráno, nebo prostě přes víkend. Tak, no. Jo. Mohli bychom ale to si myslím, že to jsme se jednou měli na téma maily, že jo? No, od no, nadřízených. No. A to podle mě platí i o tom telefonování, že jako když, já nevím, budu učit někde a bude mě o víkendu volat ředitel, že mě to vyděsí, že jo, jako, a on nechce nic jiného než něco, jo, ale je prostě, že by se ten víkend třeba měl dodržet, že je teda volno. To je pravda, no. Jo, no, jako, i si myslím, že je slušný volat, myslím si, že do 9 večer se říká, že se volá. Ale upřímně, to je něco jak s bramborovým salátem. To má každý pocit, že to ví, ale já jsem na to nenašel nějakou jednoznačnou odpověď. No nikde, já taky ne, jo. Jo. Jako, ale někde mám tady v hlavě zakódovaný, že prostě volat po 9 večer už je krajně neslušný. Já se snažím jakoby pracovní věci vyřizovat, no, vyřizovat do 5 hodin a pokud už není zbytí, jako tak to prostě se snažím do těch 8 vyřešit, jo. No, ale vždycky si říkám, no tak mi to ten člověk nemusí vzít nebo tak, ale nevím, neznám, upřímně neznám nějaký takovýhle pravidlo. Ale nebylo by špatný, kdyby nějaký bylo, jo? No určitě, a nebo bychom si mohli nějak zavíst, teda třeba do školního řádu, tak my třeba březový máme, že konzultace online, a to už tam je několik let od té doby, co tam jsem, online konzultace nesmí zasahovat do soukromého jako života těch dětí, nebo rodin, nebo do rodinného života, to znamená třeba oni mají... Nejsou o víkendu. A nebo mají třeba i kroužek nějaký, jo. Mm-hmm. Má třeba krasobruslení nebo co já vím večer. Nebo... A prostě tak by to nemělo narušovat ten rytmus, jo. Takže dají se tyhle věci jakoby dohodnout a já se zase vrátím ke svému oblíbenému filmu Pravidla muštárny. Prostě ono z 99% největší trik spočívá v tom, že se ty pravidla dohodneme sami s těma dětma a stanovíme si je třeba na první hodině, jo. A stanovování pravidel společný na první hodině, když jsem teďka čet Twitter, jo, tak mě překvapuje, pro kolik učitelů je to jakoby novinka a jsou překvapení milé, jak to funguje, jo. Jako stanovování pravidel. No, jakože to je boží nápad, prostě stanovit si pravidla na první a když si ještě ty děti řeknou a že to je super, jo, no tak fajn, no, tak vidíte, je to fajn prostě, jo. Tak to je moje jako doporučení, jinak já třeba učím takovou tu etiketu, ty elektronické komunikace. To si myslím, že je taky jako důležitý. To je důležitý, ale v mnoha školách se to zvrtne v tom, že se meldují do těch dětí nějaký 20 let starý informace o tom, jak psát emotikony v mailech. Ono to dneska není. Mimochodem to si věděla, že děti dnešní berou smajlíka úplně jinak, než jako ne. My. No to jsem teďka čet výzkum.
tam bylo, že oni to berou jako vlastně výraz jako nějakého sarkazmu a ponížení, že, jo? Že se tam dá smajlík, no, jo. No. Takže bacha nesmajlíkovat, jo? No, ne nesmajlíkovat, zajímat se o to, jak ty děti fungují, bych řekl. No to jsme někde... Jo. My jsme minule o tom mluvili napřed, no. Jako, že ty smajlíky, já se jim snažím vyhejbat skoro, v mailech skoro vždycky, to je takový... Tak teď jsem kritizoval psychologii, že eliminovali problém s mobilama tím, že je zakážu ve škole a teďka jsem vlastně sám ukázal, že jsem podobný, že abych neměl problém se smajlíkama, tak je tam nedělám. A tak ty si ale nikdy nějak jako s nimi... Já je mám spíš problém na sociálních sítích, že je nadužívám a vždycky, než ten příspěvek jakoby odpálím, tak si to musím po sobě přečíst. No. Z pravidla jich tak půlku nebo i víc smažu. Takže tak, no. No, takže jako můj názor je jasný, prostě jsou to věci, které nás obklopujou, které se nás týkají dennodenně. A dělat, že neexistují, tak si myslím, že není správné. No, neexistují. Dělat, že prostě to zakážeme s nima pracovat, tak to si myslím, že není úplně správné. No, spíše lepší učit, jako jak s nima jak pracovat. Jak s nima a co jako dodržet, co jako právě ty pravidla nějaký zavíst i pro tu protože já komunikaci nebo vůbec pro to používání, no. Když jsem byl jako malej na tom prvním stupni, tak jsem samozřejmě, myslím si, že jsem byl jako dobře vychovaný, jo. Že jsem nebyl tak, že jsem třeba věděl, že dospělým nemám skákat do řeči, jo. Ale stejně potom přijdou takové jakoby životní okamžiky. Situace, kdy nějakou chybu uděláš a většinou v té škole a ještě řeknu, hele, tohle není slušný dělat, jo. To prostě ne na všechno narazíš doma. A ta škola tam prostě tu roli významnou... Chceš říct, že by to mělo být jako stejný, jednotný z rodiny i ze školy. No, chci říct, že by to mělo jít ruku v ruce. Ale víš co, já ti chci vlastně říct. No. A to je taky takový názor blbý, já vím, ale ono vždycky, když tady v těch facebookových skupinách odborných, třeba těch učitelů, narazím na nějaký problém, tak oni řeknou, to mají umět z domova a za to je odpovědný rodič. A ono je to jakoby pravda, jo. No je to pravda, ale mělo jako... by to jít jako... v obou směrů, podle jako mě. Jako já si tohle prostě nemyslím, no. Nebo ani srdcem, jako ne, ani mozkem to neberu. Já bych řekla, že nemůže být jako jednoznačná odpovědnost, jo. No a nebo klidně ať je, ale prostě tady můj orgán hlavní rozhodovací mi říká, že to je blbost a že to dítě stráví v té škole třeba 8 hodin, jo, takže bychom na něj měli působit jakoby trošku taky, víc no, výchovně a že to se v něm musí odrazit, jo. A jako myslím si, že to je v naší moci, tím spíš, když každý z nás má mobil a... někteří mají dva, že jo. No tak jdeme do divadla, děti, tak vypněte si dneska si, nezapomeňte ukážeme si, jak se dělat v tichý režim. Já vím, jo? Že když byly promoce a četla jsem tam, že teda nějaký ten úvod a pak jako takový to upozornění, že děkuji, že si předem vypli mobilní telefony, že mě bylo strašně trapně. Ale vždycky se stalo, že to někomu zazvonilo. Je, ty jsi mi připomněla něco a to zase no. Mluvím pěknýho vola. Ale to je jedno. Promoce, moje promoce na pedagogické fakultě, no. Jo, prosím tě. Paní nás měla na starosti, už nějak se jmenovala, tak říkala, kluci, jako dobrý všechno, ale ještě taky, než to začne, tak si zapněte na oba knoflíky to sako. A to je úplně přesně ono. Já jsem si uměl uvázat kravatu, já jsem věděl, že se má sako zapínat z domova, ale stejně. My to v těch, já nevím, no, kolika tak jsem... jako víš co, taky jsi věděl, že se nechodí se sešitým sakem. No jo, ale to byl omyl, to jsem, no jasně, no. No to jsem šel, prosím vás, na konkurs. Na konkurs a měl nový kvádro. Ano. A vzadu to mělo takovou, ten bílej křížek, bílej. Velkej, ne křížek, ale kříž, velikej. Normálně, prostě ten křížek, bylo to sešitý ty krovky, no. No. A... No a prostě tak jsem tam tím absolvoval celý to, ten pohovor. Výběrové řízení, ano, a pak přišel za mnou do práce, že jo? A otočil ses. Výběrové řízení bylo na analytika na filozofickou fakultu, takže si o mě vůbec museli myslet. No, protože si říkají, no jo, ajťák, buchy, jestli si to nepůjčil někde to sako nebo tak. No, ale dobrý, no, tak to... Vzali tě, viď, s tím sešitým rozparkem. Vzali a dobrý to bylo. No, takže... Takhle, no, ale
Já bych hlavně chtěl, aby z toho jakoby z dnešního speciálního nočního dílu nevzniklo to... Máme trubně? Rovně. Jo, budeme ještě kecat. Ne, jo. Rychle. Ale tady máme asfalt. Už se říká v Josefově, nebo v Jaroměři, můžeme přes Josefov Drncavej, anebo přes... Ne, nejedem přes Drncavej Josefov, ale jedem normálně rychle, abychom stihli se včas vrátit. A se stříhat to. Tak a ne, my nestříháme, to bylo for jenom. No a o čem jsem to mluvil? Loučil ses. Jo, dneska to je, jak moje máma řekne zase, že to je takový pachání. Tak jako... Nevím, asi to sako jsme probírali, já fakt už teďka nevím, no už je pozdě. No, takže ukončíme speciální noční díl. Mějte se hezky, zachovejte nám přízeň a těšíme se na vaše poznámky a komentáře. Jo, já už něco jsem chtěl říct, ano. Ježiš. Že to jako nemělo vyznít, že to je černobílý ten problém. A že třeba někdo může mít úplně opačnou zkušenost a může k ním mít i opravdu dobrý důvody. A budeme rádi, když nám to napíšete. A my budeme strašně, když nám to napíšete. A když se ty komentáře, oni nějak úplně nefungují, jak bychom si všichni přáli, už jste mi psali, že se to nějak tam ztrácí různě a tak, tak klidně napište maila nebo přes Messenger. Hodně lidí mi píše přes Messenger, normálně na Facebook nebo jak chcete. Takže dobrý start do nového školního roku. Tak, mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.